Vítejte u dalšího videa. Máme tu milník, to je, že jsem překonal, nebo vy jste překonali 1000 odběratelů mého kanálu. Toho si já velice vážím, i když si to myslím, že ani nezasloužím, protože samozřejmě těch videí tady zase až tolik často není. Ale vážím si toho natolik a mně se dostalo té příležitosti si poslechnout kinobedny. Kinobedny Tesla AKR 153. To znamená, pustíme si moji nejznámější skladbu a já tím ještě jednou děkuji fanouškovi, který mi dovolil si poslechnout ty bedny a vám je tady zprostředkovat. Ten zvuk teda aspoň a samozřejmě i video. Díky, že se koukáte. Jsem velice rád za tyhle ohlasy tímhle odběratelama, i když samozřejmě já to nikdy si myslím úplně nevyžadoval. Samozřejmě nechci zapomenout ani na motorkáře, to je takový ohlas, já si ani nemyslím, že by teď na to ty motorkáři koukali, takže udělám speciální ještě challenge, co se týče motorek, co tady mám. Tak jo, díky a teď už se koukejte.